My vás vítáme u nového videa a je tady opět NHL 23 a naše nejnovější série, kde s Kubou vlastně hrajeme společně za Boston. Čau Kubo. Ahoj, ahoj. A dneska se podíváme na zápas s Dallasem, ale nebudeme předbíhat. Minule, co jsme předvedli proti Minnesotě, to bylo nádherný, ale až na tu moc nepodařenou, neovládlou třetí třetinu, kde jsme vlastně měli asi 6 faulů. Ale byly zasloužený nebo nebyly? Jako... Nebyly. Přišli jsme o 4 hráče, který nakonec zjevně nastoupí do tohoto vlastně zápasu, protože jsem se díval a zranění tady nejsou. Každopádně uvidíme, jak to dopadne. My jsme vám jenom chtěli ukázat, protože jsme se dlouho nedívali, jak jsme opravovali ty toalety, nebo co jsme to tam dělali. Aha. Tak už jsou opravený, je tam 99 ze 100. A řekl jsem si, když máme nějaký takový přebytkový peníze, tam na to můžete dělat rozpočet na stadion, takže bychom vylepšili týmový obchod. Tam máme 2 hvězdičky, tak to vylepším, bude nás to stát kolik, Lukine? 0,080 milionů dolarů. To je na opravu, na vylepšení 0,511 milionů dolarů. Tak jsem se zase řekl. Bude se to vylepšovat 16 dní, parkoviště asi nepotřebujeme druhý. Nepotřebujeme, když se je a... za tu bídu, co hrajeme. No. A parkoviště první vlastně bude za 5 dní hotový. Ještě jsem vám chtěl ukázat tady vlastně takovou základní věc, kde vidíte, jak jsou sami kdokoliv spokojený. Co se týče majitele, tak ten je úplně s mým byláčkem našeho majitele. Ale co se týče vylepšení, tak vidíte, že klubový srdečky jedna hvězdička a třeba spokojenost se stadionem je 45 ze 100, takže tam jako... Tak Kubo, pořád začínáme, pořád máme ty peníze, které bychom tam mohli do toho narazit, takže budeme muset sečkat. A hlavně si myslej, fanoušci, že máme strašně předražený lístky za jídlo a takhle, nebo prostě ceny za jídlo. Ano, ano. A týmová souhra 71 ze 100. To se nám jenom chtěl říct takhle na začátek, jak to vypadá. A my se teď pustíme do toho samotného zápasu s Dallasem. A opět jsme museli se pošťurat ve formacích. Připoj se k jo, na to. Zařadili jsme tam Breda Marchanda, který teda byl už nyní je takměř zdrav. Ještě 2 dny by měl být teda na Maroce, ale ano. Už nám psal e-mail, že by potřeboval se zaběhnout do týdny. Přesně tak. Vidíte, že tam nad ním má vlastně tu žlutou lékárničku, nebo co to je. Uvidíme, snad to nebude nějaký zranění ještě horší z tohoto. Každopádně formace zůstala stejná, akorát jo, ty jsi tam už dal své jména. Ano. Takže zase klasicky krejčí Pastrňák. My jdeme na to, Lukin to zase proházel tak, aby tam byla co nejvyšší souhra našeho týmu. A zápas dala sem. Joe Pavelsky, tak jak si myslíš, že bude hrát tento zkušený Američan? No, ne, musíme se zase posnažit. Vlastně potřebujeme na začátku ulovat co víc bodů, aby jsme pak nemuseli stresovat vlastně před koncem Stanley Cupu a tak dále. No, pojďme na to. Myslím si, že zatím ale ty zápasy už se nám začínají dařit, tak uvidíme, jestli porazíme i Dallas. Teď tak. Co za křik. Bohužel jsem prohrál úvodní vhazování a Dallas v obrovské šanci a je to 1-0. Já jsem říkal, že jsou za křik. Ale já jako to nebylo, že bych přestal hrát, tam došlo vlastně k prohranému vhazování. A nevadí, otočíme. Vlastně Swayman možná, jak teď nechytal ten jeden zápas, tam to byl takový smolný dotyk. Každopádně... Nejrychlejší gol v dějinách. Nejrychlejší gol v dějinách NHLka, ano, to máš pravdu. Tak to nejsem vlastně moc šťastný, protože Dallasu stačila minutka na to, aby dokázala dát vlastně první gol v tomto zápasu. Každopádně pojďme teď ukázat, že i my umíme dát rychlé góly. Krejčí, teď McAvoy, pořád Charlie McAvoy, na druhé straně Pastrňák. McAvoy ještě vlastně škobrtnul, nebo ho tam Miller nějak seknul, ale podařilo se mu tam vystřelit ještě na golmana Dallasu, který zatím nevím, kdo tam chytá, to se dozvíme až za pár okamžiků. Asi nevíš, kdo chytá dnes v Dallasu. Já to nejsem. Ne, nevím, Kubo, nevím. Tak teď výborný zákrok Tylera Sekvina v obraně, Hintz, teď znovu výborný a je to... To bylo bruslí, se mi zdálo. Je to 2-0 pro Dallas. A znovu Lukine, Hintz dává na 2-0. Druhý gol v dnešním utkání a... Pojďme to podívat. Nepodíváme se. A proč to zase nebyl ten záběr? A jak jsem říkal, týmový lídři Dallasu, Joe Pavelsky, 10 bodů má na svém kontě od začátku této sezóny. Zapneme teda ten monitor, ne? Už. 6 minutek stačilo Dallasu na to, aby dalo 2 góly. A po našem minulém, doufnu si říct, fantastickém zápasu proti Minnesotě, kterou hrávám po 6 minutkách, 2-0. Tak to opravdu nemám žádnou radost. Každopádně u kotouče je Bergeron, teď zbořil ten, ještě hledal Taylora Halla.
znovu zbořil kotouče. Teď střela zlomená hokejka a Bergeron ještě se dostane k zakončení. Nevím, jestli... Zase podražení, hol u kotouče. Ten si stahuje na forehand a výborný znovu zákrok golmana Dallasu. A teď tam je zlomená hokejka, která teď umožnila dalským vlastně hráčům, aby mohli provést nějaký ten útok. Carlo, teď Greer, teď Coyle, teď si tady, promiň, jako posílal jsem tam ten pas, ale bohužel tam to je ta hokejka furt zlomená. Teď u kotouče zbořil, teď ještě hledal spoluhráče, ale zase tam ta hokejka je a překáží tam k tomu, aby jsme mohli si tam nějak nahrávat. A Dallas tam má Faxu. Faxa, velmi dobrý hráč. Uvidíme, jestli... A kuku Coyle. Teď vlastně na centru si nabíhá Greer a pořád tam ta hokejka je na druhé straně úplně volný. Tam byl Krejčí, ale teď jsme se nestihli tam s Lukinem dobře přemístit a je tu první faul tohoto zápasu a bohužel byl znovu z naší strany. Podíváme se na to, ale co je dobrý, aspoň zmizí ta hokejka, pizoma, co tam je zlomená. 2 minuty za nedovolené. Charlie Coyle. Charlie Coyle. Znovu faul ze strany Lukina. Ano, v útočném pásmu, ale už to bylo mimo kameru, myslím, že to nebylo vidět. Podíváme se na opakovaný záběr. No tam zase ten druhý hráč toho možná kapku přispěl. Ano. A to už neovlivníme, ale... Ale každopádně tady ten foul aspoň si myslím, že už se dá argumentovat jako ten, že se prostě dal písknout. Každopádně začíná přesilovka Dallasu. Pojď mi ukázat naše pro oslabení. Nás oslabení. Teď výborný zákrok Svejmena a teď se Lukin krásně nabíhá. Tuším, že to je Clifton a ten jde do nájezdu a fantastický znovu golman Dallasu a pořád nevím, kdo tam chytá, protože by to tam ještě nenahodilo tu jeho jmenovku. A teď Hintz znovu Pavelsky střílí a výborný Svejmen. 4 minuty do konce první třetiny Dallas vyhrává nad Bostonem 2-0 po gólech Hintze. Hity v zápase 3-3 a nahazování Joe Pavelsky proti Trentu Fredericovi. Přesilovka Dallasu tudíž pokračuje, Dallas úspěšnější nahazování a teď výborně forward. Teď forward se snažil najít Zachu, ale bohužel tam došlo znovu k nějaké menší potyčce a forward zůstane u kotouče, teď hledá ještě spoluhráče, výborná střela a golman Dallasu je Gettinger, pokud mě nešálí zrak. Já zase takový dobrý zrak nemám, abych ti to potvrdil. Každopádně, jestli to je Gettinger, tak neznám tohoto golmana Dallasu, takže nemůžu nějak zhodnotit, typovat, jak by mohl chytat. Každopádně Marchand 5 minutek na ledě, zatím bez střely. U kotouče znovu Tyler Seguin. Tak teprve se vlastně rozehrává, že jo, Marchand. A... Ano, McAvoy. Ten si teď krásně nabírá rychlost po levé straně a hledá vlastně svého spoluhráče. Fantastický zákrok Gettingera, pořád McAvoy. Teď pas na Frederika, ten přenechává Karlovi, ten střílí. A znovu zákrok Gettingera. Teď Joe Pavelsky. Teď u kotouče Ryan Sutter, ten znovu nabírá krásnou rychlost a Svejmenovi dnes ty kotouče mi přijde nějak... Moc vypadává. Ano, vypadává mu nějak hodně za záda, ale Frederik teď má obrovskou možnost, jak vynést kotouč do útočného pásma. Teď Zacha backhandem střílí, škoda, že jsi tam nebyl teď na dorážku, protože Gettingerovi ten kotouč vypadnul. Teď znovu Tyler Seguin a výborně zapracoval Carlo. Obraně Bostonu, nebudem, vlastně my jsme vyhazovali, hrajeme oslabení, Zacha, teď Bergeron, pořád Bergeron, teď McAvoy a teď jsme tady trošku dezorientovaní, McAvoy střílí a sražená střela, která bohužel skončila u Ryana Sutra a ten nahrává Johnsonovi. A nikdo nikde v obraně. A teď tam zůstal, ježiši, kde já se tam motám s tím hráčem, on tam zůstal někde u mantinelu, já jsem na něj byl přepnutej. Marshmand a výborný Svejmen. Teď už přesilovka Dallasu skončila, ale znovu Lukin tady... Já to se nebyl já, bývalé. Nebyl? To tam je zkoušíš tady házet. Počkej, on se furt hraje. Marshmand a teď už Svejmen má kotouč. Tam došlo k hitu vlastně u toho mantinelu. Znovu Brandon Carlo. Znovu, když se na to podíváme... Kouknu na ten faul, sám to režie umožní teda. Brandon Carlo, no zase, to je jak v minulém zápase, ale je to ostřejší, no, ale už si to ty fauly dají písknout, tady už to není jako by tady to faul byl. Musím na Kubovo přestát se si pobavit, musím si Kubovo. Ale teď si pojď krásně, kotouče Taylor Hall,
A ten si krásně nabíhá a jde dokonec do nájezdu. Teď si s tím krásně projel až vlastně před golmana Dallasu. Faxa. Johnstone výborně zbořil a... Cítím, že to není faul. Já se taky divím, ale vypadá to, že si toho hráče vyřídil, protože... Ne, zvedá se, ale teď Lukin jde do nájezdu. Nebo je to spíš takový únik, ale znovu zákrok Gettingera. 21 sekund zbývá do konce první třetiny a Luke Hintz střelec zatím prvních dvou gólů v tomto zápase. Ano, má zatím hodně blízko k hat-triku, protože mu na to stačilo pouhých 6 minutek. Teď u kotouče Connor Clifton ten střílí a teď Robertson tu střelu vlastně srazil a málem si srazil do své vlastní branky, teď, už jsem si tam šel, ale Clifton v šanci, teď ještě pas na Marchanda, kde pak je kotouč, nakonec je pod lapačkou golmana Dallasu. A 3 vteřiny do konce první třetiny, jedině Kubo vyhrá buly a zkusí tam na pelášek nějaký horní růžek. Ale střeli, i když jsme hráli 4 minutky oslabení, máme 11:08, takže my ten Dallas přehráváme zase jenom ten začátek. Byly tam 3 sekundy, teď tam byly jenom 2, když jsem byl na bůli, nevím. Každopádně končí nám první třetina a stav hry prodala zatím 2-0. Po gólech Roupa Hintze a když si znovu říkám, střel 11:08 jsme lepším týmem, akorát tam byly ty 2 fauly zase a naštěstí už se dali odůvodnit. A my se asi pustíme rovnou do druhé třetiny. Podotknul, tak asi nebudeme moci dohrávat tu mantinelu, i když tam to je docela důležitý, ta dohrávka, ale prostě to neuvidíme, no. Navazování Joe Pavelsky proti Bergeronovi a Pavelsky úspěšnější u kotouče Miller. Znovu Pavelsky, teď Sequin, Hintz a teď znovu je tu gól a okamžitě po začátku třetí třetiny. Co bys komu dodal? Nevím, ne. Dneska své jméno má svůj den a nebudem uvažovat nad... nějakou jménou, když to není zase naše taková... Dáme tam Ulmarka, jako myslíš si, že je to chyba Svejmena? Já si myslím... Nevím, myslím... David Krejčíku, viděl jsi to? Neviděl, co tam bylo. Tak se na to podívej. Nevím, co to znamená přesně, jestli je mimo hru, protože kdyby byl zraněný, tak asi pravděpodobně Krejčí zraněný, takže už nebude nastupovat jako náš hlavní centr pro tento zápas a my provádíme změnu v brance, místo Svejmena nastupuje Linus Ulmar, protože prohráváme 3-0 a to se nám vůbec nelíbí. A nemyslím si, že by to byla zase tolik Svejmenova chyba, ale prostě třeba tomu týmu dodá tu chemii a... dáme nějaký gól aspoň snižující. Doufám, že ano, prostě minimálně aspoň snížit. A protože tohleto je znovu ostuda po minulém krásném zápase se Sequinu kotouče a podražení teď ze strany Lukina, ale teď už si myslím, že... To bylo jednoznačné. Jednoznačný. Tady už aspoň přijde, že se ty rozhodčí jako uklidnili, co se týče verdiktu. Každopádně nám to teď nepomůže v tom, aby jsme... Já to nebudu dělat. Zkusíme si nějak... dělat nějaké ty úniky, protože to je asi ta cesta v dnešním zápasu. U kotouče Tomáš Nosek, ten se stahuje na forehand a střílí a zákrok. Tak to není Gettinger, ale Ettinger. Nosek znovu kotouče, teď Smith a ten se stahuje na forehand, střílí a... nebo Kvettinger, to je, já nevím, na to... Možná Dettinger jsem viděl. To nemůžu přečíst. To tam vždycky je na chvíli. Budeme mu prostě říkat... Gettinger. Myslím si, že ano. Koukám se ještě pak na to. Budeme mu říkat Gettinger. Vhazování 6:6 vyhrané, teď už 7:6 ve prospěch Dallasu. U kotouče Miller, teď Faxa, Johnstone v obraně Bostonu, jenom Connor Clifton. Teď už se mu vrátili spoluhráči. První zákrok našeho golmana, střídajícího Linuse Ulmarka. Teď Miller. A Marshman střílí a teď naštěstí Ulmark dokázal tento kotouč vytěsnit z brankové konstrukce. Nosek. Ten nahrává výborně Forbortovi, teď přenechání Smithovi, teď zpět na Forborta, tomu... Zablokovaná hokejka, co myslíš? Ano, myslím, že ty tam někdo to... To se dalo pískat na držení, si myslím. Každopádně aspoň jsem zase nám vybojoval vhazování před brankou golmana Dallasu. A na vhazování budu znovu já s Bergeronem, vedle něho David Pastrňák. Můžeme slušně. Marchand, ten okamžitě pádí z nápřehu a teď pozor, teď tam došlo Marchandova střela, trefila našeho spoluhráče tuším do hlavy a on okamžitě odjíždí na střídačku, McAvoy střílí a znovu je tu zákrok. Nebylo to do kotníku, Kubo? Já myslím, že to byla docela solidní rána od Marchanda, takže kouká na to.
Stoukání, Belkání. A myslím, že Kotník, ale to je pozor, ale to je Karlo, no ne, nevím. No to je jedno. Každopádně musíme zabojovat, musíme tyhle ty třetiny aspoň ten jeden gol střelit. Ten, jak se říká, ten gol, který nám dodá to sebevědomí. Teď Karlo ale nestihl dojet tento kotouč a teď upuku Hintz, střelec z dvou gólů v tomto zápase a teď jsem se přepínal na hráče a vlastně automaticky mi to dalo nahrávku Ryan Sutter, teď Tyler Seguin v obraně Bostonu, jenom Brandon Carlo a výborně teď dokázal tuto střelu zkušeného hráče Dallasu zblokovat a Boston znovu míří do šance, teď sražená nahrávka a upukuje Joe Pavelski, Hintz a teď přečíslení Dallasu 2-1, Seguin a nedošlo tuším k zákroku Ulmarka, ale Hintz pořád upuku, Pavelski, fantastický Ulmark. 15, necelých 16 minut do konce druhé třetiny a my pořád pořádáme o 3 góly. Já nemám dneska asi svůj den, protože budeš souhlasit, že se nám prostě nedaří. Dneska ne. Nedaří se nám vůbec nějak se dostávat do těch nějakých důležitějších šancí u kotouče Lindl, Zacha. Teď znovu střel z třetího gólu Dallasu Seguin, Pavelský krásně přenechal Satrovi, Lindl, Pavelský. A teď Pastrňák podrazil a to byla moje chyba. Znovu podražení a jedná se o náš čtvrtý foul v tomto zápase. Ale vždycky to jde pěkně pořadě. Dneska už nehrám 5-3, ale jdu 5-4. Jo? Ach jo, ale zase jednoznačně. Tady už aspoň poznáte, že ten foul, že fakt se jedná o foul, ne? Jako, že vám tam písklo něco, kde už ani není kamera, který ho hráči neovládáte. Tak navazování Nosek proti Johnsonovi. Nosek úspěšnější, Clifton. Teď forward, Nosek už chtěl jít vystřídat Smith, ten si hledá nějakou pozici, teď ještě střela, ale trefil jenom Bruce Dalského obránce, znovu Nosek u kotouče, teď Derek forward, ještě hledá Noska a Nosek střílej s ním, je to gol! Krásná střela forehandem na levý horní lůžek branky Gettingera. Vůbec jsem neviděl, že tam takhle ukličkuješ, perfektní kličky. To si to zdal ty ten gol s Noskem. To ano, ale ty jsi tam ukličkoval. Jo, to bylo to. A já už jsem chtěl říct, že proč zase nestřílí s tím Noskem, asi zápas proti... Nevím, kdo to bylo. No, Otava, myslím. Anaheim, jak jsi tam nestřílel s Noskem, jak tě drželi a zase mi to přišlo, ale poradil jsi si s tím na jedničku a dal si nám nějakou tu jiskru, že bychom mohli obrátit tento zápas a teď jdeš do nájezdu a... Fantastický zákrok golmana Dallasu, teď kdybychom dali dva góly v takovém rychlém intervalu, to by bylo něco. Frederick střílí a zákrok hokejkou, teď předvedl golman Dallasu Robertson, Jakub zbořil, spěchá zpět do obrany a rozbořil to je teď zápas, po tom co se zotavil z toho zranění, kdy měl vlastně nataženou šlachu, Grzelčí. Ten si krásně prokličkal kolem mantinelu a teď hledá své spoluhráče, je tu backhandová střela, Grzelčík dává na 3-2! To výborný, vlastně není to oslabení, druhý gol v oslabení. Ano, my si myslím, pokud se nemýlím, hrajeme v oslabení, 5-4. A krásná akce, já jsem přesně doufal, že to takhle dopadne, že kolikrát ty vystřelíš backhandem, podívej. Backhandová střela, golman vyrazil kotouč před sebe a Grzelčík fantasticky si tam najel. Neskutečně, já nemám slov. A snižuje vlastně skóre tohoto zápasu na 3-2. Jak se nám nedařilo, tak se nám daří. Ano, a vidíš, dávat znamená přesilovku. My nakonec budeme hrát, dávat gol jenom v oslabení, tak vypadá. Nezlobil bych se, bych faloval furt. Jo. Ne, že bych to nedělal. U kotouče teď Marshman, ale teď fantastický pas na Smise, ale Boston zůstane u kotouče, ale teď se omlouvám za ten pas, který jsem poslal do mantinelu a vlastně ten kotouč se tam tak blbě odrazil až k hráčům Dallasu. Teď Nosek, ten si krásně prošel na druhé straně volný McAvoy, ale Nosek už byl v mizerné pozici na to, aby kotouč předal zpět před branku Gettingera, teď střela krásná od mantinelu a znovu je tu zákrok Dallasu brankáře. Takový vychcený jenom nahození na golmana, aby ten puk podržel a měli jsme vyhazování v točném pásmu. Ano. Co by nám mohlo pomoct ano. Tomu třetím golu, který by se potřebovali dát. Přesně tak. A kolikrát tady můžeš dát i gol z poloviny hřiště, pokud si vzpomeneš na zápas z mistrovství světa, nevím kde to bylo, ale Gudas tam dával gol z poloviny hřiště proti Itálii. Ano. A teď vlastně
Boston znovu se dostal do útočné šance. Marchand ten nahrává na druhou stranu. Škoda, škoda, krásná akce. Tam výborně gólman Dallasu předvedl skvělé přemístění a jen tak tak betonem dokázal vyrazit tuto střelu, ale teď fantastický Ullmark. A hrajeme proti a teď pozor na Hince, aby si ten hat-trick nedal. Pastrňák. Bergeron si krásně nabíhá na pravou stranu. Pastrňák byl vypíchnut kotouč, Marchand. Teď Connor Clifton, ten střílí, sražená střela, ale Boston zůstane u kotouče, Bergeron a nakonec je to 3-3. Patrice Bergeron vyrovnal tento zápas a vysměrali 3 góly v druhé třetině. Vlastně chci podotknout, za poslední 5minutovku vysměrali 3 góly. Ano, a Patrice Bergeron 4. gól v této sezóně. Já jsem doufal, že mi to takhle vyjde, protože jsem si krásně objel branku a s Bergeronem backhandovou střelou jsem překonal gólmana Dallasu. Nečekal jsem, že to obrátíme. Jak většinou už to je takhle 3-0, ještě k tomu po prvních 6 minutách, kdy jsme dostali 2 góly. Co bych řekl? Hince. Boston jeden, dáme ještě jeden. Jo, tak zkusíme splnit to, co jsi teď řekl. Kuku Lindo, teď Robertson v obraně Bostonu. Už se naštěstí vrátila většina hráčů a znovu došlo k hokejce, která se zlomila ze záhadných důvodů, protože já... Ze záhadných důvodů? Já jsem si toho vůbec nevšiml. Zjevně magie. A Dallas je před náma. My jsme 21. v lize, Dallas 18. pokud jsem to teď dobře přečetl. Ano, ano. Tak, Miller, Faxa. Greer se na něj krásně počkal a teď už kotouč Ullmarkovi málem propadnul za záda. Tam došlo k nečekané střele. Ale zaplať pámu v to udržel to tu golovou čáru. Ale musíme říct, že možná kdyby jsme nechali v brance Swaymana, jak jsi říkal, že ten Ullmark přece tomu týmu dodal takovou chemii, morálku, že to byl asi ten správný žolík, kterého jsme vytáhli z rukávu. Teď Greer, teď Coyle, znovu Greer. A teď jsme se tam bohužel srazili s noskem, Lukin se tam nestihnul přepnout, ale nosek zůstane u kotouče a krásně předával od mantinelu před branku. Ale došlo tam znovu k nějakému zádrhalu, teď Greer, Connor Clifton, Coyle, ten si krásně projíždí a teď ještě dorážka noska, no nebude, protože nosek byl vlastně teď v držení. Ano, fakt se, ten je držen pořád nosek. Tak, výborný pas teď na Jakea Debraska, teď Greer, Coyle, ten si krásně projel a Debrask střílí. Zase ho teď golman nejsi. Ne, možná kousek. Každopádně je docela fakt opravdu povedená střela, Derek Forbort, ten si krásně najíždí a fantastický. Já si furt nemůžu pomoct, protože to je Oettinger. Nevím. Oettinger. My se omlouváme, já to nemůžu prostě. Ale myslím si, že takováhle dělovka golfákem. Krásný zákrok. Vlazování ale dal z úspěšnější 13-10, teď už 13-11. U puku Glenn Denning, proti němu Derek Forbort. Teď Zacha dojede tento skákavý kotouč. Debrask. Na druhé straně mu nabíhá Smith, ale Debrask to bere na sebe a fantastický zákrok znovu předvedl golman na straně Dallasu. Teď znovu Glenn Denning, proti němu fantasticky zasáhnul Carlo. Není to faul? Není, není. Kdy většinou tady ty fauly, jestli jste neviděli naše minulé videa, tak takové sebemenší kontakty, i když po dohrání třeba, když už prostě hráč, jo, tak pískají všechno. A právě teď je konec druhé třetiny, ve které jsme museli dorovnat a to se nám podařilo Kubu. A teďka do třetí třetiny jdem s velikým odhodláním a pokusíme se ten zápas kompletně otočit. A jsme lepším týmem. Vidíš to na statistikách, i že jsme podařilo se nám obrátit tento mač. Meč. Paráda. A... meč s meč. Breč. Myslel jsi, že to, že se nám to povede, nebo minimálně? Já jsem si to nemyslel, já jsem to věděl. Takhle. Na vhazování znovu Hintz, střelec z prvních dvou gólů Dallasu, teď Tyler Seguin, Derek Forbort ho připravil o tento puk a teď zakládá útok znovu na straně Bostonu. A teď si nabíhá do útočného pásma, Pastrňák se stáhnul na modrou lineu a teď se ke kotouči dostane Marchand na druhé straně. Vlastně byl volný Pastrňák, ale bylo tam moc hráčů Dallasu, tudíž se Pastrňák nedostal k tomuto kotouči. Teď Bergeron posílá kotouč na McEvoye. Znovu Robertson, Hintz a pozor na Seguina a ten dává na 4-3. A zatím Tyler Seguin 2 góly a Hintz také 2 góly na straně Dallasu.
Oba dva mají strašně blízko k tomu, aby zarašili hat-trick. Jak jsme se chválili, tak jsme se chválili. Ano. To nic neznamená, vlastně zapneme tlak na útok, raketky. Jasně. A jdeme na to. 4-3 zatím tedy skóre Dallasu. Uvidíme, jestli se nám podaří dát další gól a otočit tento zápas, nebo minimálně vyrovnat a po případě se dostat do prodloužení. U kotouče Miller, teď Robertson, výborně Bergeron dojel tento puk. Teď je právě u kotouče Patrice Bergeron, ten ještě hledá na druhé straně Pastrňáka. Znovu moc hráčů Dallasu tam bylo, tady ta nahrávka neměla šanci, aby vlastně uspěla. Teď pas na Coyla, Robertson se ale zmocní tohoto puku a dostal tvrdý hit u kotouče Zacha. Ale Robertson znovu dojede tento puk, zatím fantastické výkony a Pavelský dává na 5-3. Ne. 12 minutek do konce a Joe Pavelský si připisuje první gól v tomto zápasu a jeho pátý gól v této sezóně. Tak teďka zapínáme tryhard mode a jdeme na to. Pojď, musíme to otočit. No, Nicholas Backstrom je ligový lídr v kanadském bodování. A toho si moc dobře pamatuješ z našich zápasů proti Washingtonu. Moc to... dobře, velice nepříjemný hráč, teďka po Ovečkinovi. A Kuznicovovi. U puku Jakub zbořil, teď Karlo, teď krásně vlastně zbořil se dojede zpátky k kotouči. Joe Pavelský, dnes parádní výkon, jak v obraně, tak v útoku, krásně si vlastně najíždí do šancí. Teď Coyle se mi zdálo, že možná byl podražen, Greer ještě střela a Ukin znovu máchá rukama. Každopádně vhazování před brankou Dallasu a Dallas bude hrát další zápas proti právě Washington Capitals. Tak to prohrajou. To prohrajou. Na vhazování Zacha a Pavelský, Pavelský úspěšnější Miller, teď Marchment. Že bychom ve třetí třetině nedali ani jeden gol, to se mi nechce věřit. Dáme dva ještě, koukej. Teď Debrast. Zbořil střílí, krásná střela, ta se ti fakt povedla. U kotouče, no, zbořil měl být u kotouče, ale nakonec tam nebyl. Teď Lindell, proti němu Brandon Carlo, výborně Carlo v obraně, teď zapracoval Jake Debrast. A hledal Zachu, který si mazaně najížděl na centr a fantastický zákrok znovu, golmana Dallasu. 5,5 minutky do konce třetí třetiny, Dallas vede nad Bostonem 5-3. Zatím v dnešním zápase úspěšnost přihrávek 93% pro Dallas a Boston pouhých 75%. A teď úspěšné vhazování a zlomená hokejka po střele vlastně z Lukyho strany. Teď Grzelčík okamžitě pálí a kdo pak tam teď je bez hola? Možná to bylo hokejka, ano, jeden z našich hráčů tam hraje bez hokejky, nevím proč si nejde vystřídat, ale... Už jo. Teď tam zase ta hokejka bude ležet prostě kolik minut dalších. Ale teď pozor na Faxu, který míří do úniku a výborný Ulmark a teď ještě pozor, Johnston tam je a Grzelčík, teď Frederick a promiň, nevím proč to takhle mizerně nahrálo, ale pojď si ještě. Teď střela zpoza branky a kotouč skončí až v hledišti u fanoušků. Minutka a půl do konce, odvoláme gólmana, nikdy jsme to nedělali v této sérii. Nevím, ještě. Odvoláme. Až po vhazování, no tak to zkus, ale musí vyhrát vhazování. Počkej, kde se to dělá? Tady. Tak pojď. Teď doufám, že jako nám ho odvolá teď, jo? Že to bude na vhazování. Pojď, neboj, odvolá. Tak zkusíme hrát. Odvolá. Až vyhrám. Jo, tak on půjde. Tak bohužel jsme vhazování prohráli, ale teď tu je střela, hrajeme poprvé v naší sérii NHL-ku bez golmana Sequin. Teď Taylor Hall míří do šance, pořád Hall, ten střílí. Sražená střela, ale kotouč končí pod napačkou Ettingera, nebo Gettingera, 51 sekund. Pojďme si s nima pohrát za tu minutku, potřebujeme ty dva góly. Tak jak si myslíš, že to vydaří, když hrajeme bez golmana? Podívejte, branka Bostonu je prázdná. Minus 6... Ulmark zneviditelně. Jo. Důležité vhazování, bohužel se mi ho nepodařilo vyhrát. U puku Coyle a na druhé straně Nosek, jak jsi přišel o ten puk? Nevím, u puku Lundqvist, teď Sequin. A nebyl podražen McCoy, míří dopředu, teď Coyle, pojď si s ním, byl sražen tvrdým hitem k ledu, Hintz, Greer na druhé straně, volný Pastrňák a Greer dává na 5-4, tak teď mi spadnul takový kámen ze srdce, pojďme to obrátit, 30 sekund.
AJ Greer, první gol v této sezóně. Teď máme odvolaného golmana, nebo tam ještě nebude? Měli by se jim stále odvolaného, pokud se nepletu, ne. 15 je. Tak ho odvoláme. Ano, odvoláme ho. Protože jasně. Teď to Kubo potřebujeme, teď naše poslední půlminutová radě. Teď tvoje poslední sekundový góly. Možná důležitý další video, jo, pokud teď to bude do prodloužení. Důležité vhazování. A Boston úspěšnější, McAvoy, pojď si s ním, pořád McAvoy na druhé straně, úplně volný Bergeron, ten teď znovu forward takovým zázračným způsobem přišel o tento puk, Lindl, teď McAvoy, Taylor Hall, 15 sekund do konce, pojď si, zkus něco předvíst. Teď bohužel Lukina srazili k ledu, ale co se dá dělat, 8 sekund do konce, ještě zkus udržet kotouč, Miller, Lindl, 3 sekundy do konce. A teď už ještě nic, ještě hol nahrává na Bergerona. A nic. Je tu konec. 5-4 jsme prohráli, ale aspoň myslím si, že se nemáme za co stydět. No ale, já myslím, že krásný zápas. Tvoj gól už na tady nepadlo, 9 gólů. Ano, a vlastně v naší druhé třetině to byly 3 góly. A teď vlastně poprvé jsme odvolali golmana a AJ Greer toho dokázal využít a snížili jsme na 5-4. Bohužel je to tak, byli jsme týmem lepším než Dallas. Tam s nás tu výhru stálo to, že vlastně na začátku Dallas dal ty rychlý 2 góly s Hincem. Ale my jsme si dokázali najít odpověď ve druhé třetině, ale bohužel jsme nedotáhli to až do konce třetí třetiny a prohráváme teda za stavu 5-4. Doufám, že se vám video líbilo, budeme rádi za jakoukoliv zpětnou vazbu a užijte si zbytek dne a mějte si krásně, tak ahoj. Děkujem, čau.